Tak máme za sebou všeobecné volby v Nizozemí, do kterých někteří z nás, včetně mě, vkládali tolik naději. Dopadly, jak dopadly. Wildersova strana je ze všech stran druhá. Z třetího a čtvrtého místa v parlamentu je na místě druhém. Kromě toho všem volby ukázaly několik zajímavých fenoménů. Tím prvním byla totální podjatost českých establishmentových médií, zejména České televize. Zvali jen hosty pomlouvající Wildersa, nezazněl jediný pozitivní nebo neutrální hlas. Všechny komentáře byly šílené, ale za nejhorší pokládám komentáře Eurohujera Roučka a analytičky Kuzmické. Do poslední chvíle mluvili o velkém Wildersově debaklu, jako by druhé místo bylo debaklem. Věc druhá byl propad všech vládních stran, zejména lejbristické strany práce, která padla z 38 mandátů na 9. Ostudu si trhli i vládní lidovci ze 41 na 31 mandátů. Přitom jim vlastně měla pomoci roztržka s Tureckem, kdy se současný premiér na poslední chvíli začal najednou chovat jako obrovský tvrdák. No a ten třetí fenomén je vzestup proimigračních stran, zelených a islamistické strany DENK. Ty získali, nebo ty stouply ze 4 na 19 mandátů. Z toho všeho plyne, že situace v západní Evropě se polarizuje. Cílení islám vlasteneckých stran vyvolává reakci, efekt všichni proti Wildersovi, kdy ti, kdo bojí za svoje země, už vzdali, nevolí tradiční, řekněme, středové strany, ale strany, které mají destrukci a kapitulaci v programu. Zastavit islamizaci u volebních uren bude tudíž těžké, ne-li nemožné, a je to logické, protože Wilders a jemu podobní slibují pouze krev, pot a slzy, a pokud to občany přímo neovlivňuje, pokud občané pořád mohou mít pocit, že se nic neděje, tak krev, pot a slzy volit nebudou. Západní Evropa je pravděpodobně ztracená. Pokud se nějak zachrání, tak to bude za strašlivých bolestí. Pro nás, kteří nechceme strašlivé bolesti pro naši zemi, to znamená snažit se západoevropskému vývoji za každou cenu předejít. To znamená omezovat islámskou expanzi, islámskou imigraci už nyní. To znamená budovat samostatnou středoevropskou politiku, to znamená postupovat společně s dalšími nezamuslenými zeměmi, jako je Polsko a Maďarsko, a to znamená připravit se, byť to nikdo z nás nechce, na to, že se západní Evropou budeme muset rozloučit.